kapitola sčítání 7 plus, odčítání 13 minus, strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Jak spolu souvisí 7 plus 3 plus 4, a příklad 7 plus 7. Zkusím to vypočítat. 7 plus 3 rovná se 10, plus 4 rovná se 14, 7 plus 7 rovná se 14, protože vidím, že sedmička je zde rozložená do 10 a přes desítku. Takže vlastně tento horní příklad je rozkladem toho spodního příkladu. Související příklady si zkusíme procvičit tady na tom PEXASu. Který příklad souvisí s příkladem 7 plus 3 plus 3? 7 plus 6. 3 plus 3, 6. To je rozklad. Který příklad souvisí s příkladem 7 plus 3 plus 4? U kterého příkladu mi to pomůže? 3 plus 4, 7. 7 plus 7. A nyní to zkusím obráceně. Příklad 7 plus 4. Jaký rozklad mi pomůže? 3 do 10, 1 přes desítku. 3 plus 1 rovná se 4. A ještě 7 plus 9. 7 plus 3 plus 6. 7 plus 5. 7 plus 3 plus 2. A tento rozklad mi pomůže u tohoto příkladu. Výborně. Takže se vrátíme a vrátíme se do druhého řádku. Ten první už zvládnete a zkusíme si ukázat, jak spolu souvisejí dvojice v druhém řádku. 13 minus 3 rovná se 10, minus 1 rovná se 9. A je to znovu rozklad. Čtyřku jsme rozložili minus 3, minus 1, takže 13 minus 4 rovná se 9. A i zde si to procvičíme na rozkladech nebo na tomto PEXASu, kde si budeme vyhledávat související příklady. Takže 13 minus 3 minus 3 rovná se, no, to je. 7, ale stejný výsledek má příklad 13 minus 6. Tak, který příklad má stejný výsledek, který spolu souvisí i tedle vedle. 13 minus 3 minus 6. 13 minus 9. 13 minus 3 minus 4. 13 minus 7. A teď to zkusím takhle. Který rozklad pomůže při výpočtu? A kolik to je? 9. A kolik je 13 minus 8? Protože 13 minus 3 minus 5 rovná se 5. Výborně. Takže jsme si zkusili i. Druhou hru, no a tím pádem jsme zvládli ukázku celého druhého cvičení.